Není vidět. Zamávej. Tak toto jsem fakt. Jo. Tohle to nespadneš, Zdeňku. A čistí, vole, a čistí. Co, vole, to víš? Tak, vole, Adolf Hitler, vole. Ne, vole. Udělej něco, nějaký závěr na kameru. Ještě. Bacha. Dobrý den. Hele. Ještě bylo to sranda. Takhle se jezdí na cizím pozemku. Pojď natáčíš, vole. Jo. Jsi žádný pěkně. Úsměv na kameru. A ty taky. Nejseš vidět. No, úsměv na kameru. Počkejte. Slide. Teď jdu udělat extra kousek. No, prosím. Ne, pojď semka. Sem pojď. Ježiši, tak neukazuj. Nahrávám, ne? No tak si běž. Ano. Zaďte se. Někdo z vás tam půjde. Pojď je pomoct, vole. Houna, já jsem kameramka. Zamáváme na lidi. Nemávej. Bacha. Bacha bez jaktovku, jo? Tak to něco začíná. Ještě špádlení, pojď. Pojďte dál. Buala? Zmrzlá ruka. Prosím. A kameraman? Já. Počkej, to otoč. Je to otoč, jo, je to otoč. Se otoč. A teďka všichni si dáme. No, šoubanem. Zdeněk Šampa? Ano. Divácký řezník. Ano. A kameraman. Jo. Kubo. Sparta 6A. No, pojďte. Nejku. Ovno. Sparta 6A.